Vavřinecké putování po vinných sklepích v Hrušovanech nad Jevišovkou přilákalo milovníky vína. Sdružení hrušovanských vinařů dnes úspěšně uspořádalo tradiční vavřinecké putování po vinných sklepích, kde jinde než v Hrušovanech nad Jevišovkou. Pro nezasvěcené. Akce proběhla 10. srpna 2024 a přilákala řadu návštěvníků, kteří si mohli vychutnat nejen skvělá vína od místních vinařů, ale také přátelskou atmosféru, ke které sklípky a sklepy přímo vybízí. Návštěvníci měli možnost ochutnat rozmanité vzorky vín a pochutin. Pro městské návštěvníky byl jistě krásný zážitek i prohlídka historických sklepů, které skrývají tajemství tradiční vinařské výroby. In vino veritas. Ve víně je pravda, z čehož logicky vyplývá, že ve večerních hodinách byly Hrušovany světovým městem pravdy. A co vy? Těšíte se na příští ročník? Já jsem šla pro něco.